Čau lidi, já jsem Adam. A to jsem můj brácha. Čau lidi, já jsem vás. My jsme to natáčeli na druhé popůlce, akorát, že tam brácha něco řekl blbýho a zas, takže to natáčíme na druhé popůlce. A on než to spustil, on vtik, 3, 2, 1, vtik, 3, 2, 1, vtik, 3, 2, 1, teď. To je dobrá písnička, jsem si tady Hepšik, 2, hepšik, 2, hepšik, 2, a nic. Nic to. Já jdu. No jo, to vypadá jako Radka. To je Radka. Dneska musíme dát ten blbajlů. Jo, a dneska je to takovej vlog. No, jako by stejný vlog a Pokémon. Ne, vlog? Teda vlog a k tomu Pokémon. Adam vlog. Vlog a Pokémon Go. Vlogy, vlog a Pokémon Go. První díl. Vidíš, no, aha, to je první. Já jsem natáčela já jsem chtěla natočit speciál s mojí kamoškou. Takže já jsem blbej. Já jsem to nejpojmenovala a je tam napsané 20. října 2016 jako. Dost vtipný. Jako to. No, startou. A počkej, budeme natáčet taky vlog. Zítra. Kamarádko. Speciál za 4 odběratele. Možná už víc. Ne, za 4, myslím. My chceme dneska přihnat Marka Vojtiška. On má 6 už odběratele a mám 4. Tohle by mohlo být speciál za 4 odběratele, ale nebude. Klika až za 5. Ne, dám se srandu. Zítra, jestli budu mít 5, tak to bude za 5. Až nebudu, tak to bude prostě za 4. No? A natočím další díl, jestli u toho máme vydá po valejky. To můžeme dát. Ne. To je úplně. To je málo, prostě víte. Ne, já nedávám, ne, kolik tam prostě půjde, tak kolik tam půjde prostě. Ale dislajky by mě dost. To by byl můj dislike. Co tam hledám? Ty to řekl Markovi Vojtiškovi. Co? A on s tebou kámoší ten? Vojtíšek? Ne? Tak on dělá dislike. Zašlopu tady nějakou věc, jak se Já to řeknu jako sveze, protože já jsem jak spadl, tak já jsem to, a mně se to prokývalo a teď já jsem tak já vám ukážu, kde je gym. tady je gym a tam je našího. to stop. Pojď, já tady jdu se mnou. Ne, jo. Tak počkej. Jo. Dobrý. Já aby jsme vůbec... Jo, jde to tam vidět. No, internet. Gym, no, it's far. A je daleko, ne. Jsem agaj. Jdem dát ten lůr. Jdem dát lůr. Počkej. Lůr. Jdu. Ty trpí, tady máme. Jo, dobrý, první Pokémon. 78! Nejlepší, co jsi mohl mít, Marku. Marku. Ale je to dobrý. Ona vyskočí normálně. A ona vzala čáru. Hele, Golbas. Co to bude? Co to bude? bude? Nedávej tam. 5krákový. Ne, to už mám. Ale dostaneš hodně candy. Jestli ho můžeš power upnout. Zubát. Nemůžu, když mám teprve druhýho.
Ale zůstaneš za něj, máš 26 Kam candy. jsem to hodil? Marku, máš 26 candy. Ale polivek pro sebe kolik? Nevím. Kolik měl vlastně CP zubat? Nevím, nahni to rovně. Je můj, aspoň že nevzal tu čáru. Ale vlastně to byly 2 Pokémoni za A sebe. koukni se na toho Pokémona Poliveka. Počkej za chvilinku. Já jsem... Pojď, orla. Co jsem chtěl? Pokémon. Ne, já nevím teď, co jsem chtěl. Pokémony se kouknou na to, kolik máš candy. Jestli nepotřebuješ... Jedno 10kilometrový a jedno 5 zase. Kam mě to zůstane? Na 3 ty vajíčka to je. A jenom. Koukni se na to. Jo, vlastně, já jsem blbý. Poliveka 123. 25. Evolvujeme Poliveka. Teď se dívejte. Oni se dívají. Nový Pokémon můj. Já jsem říkal, můžeš opravdu upnout to. Polivek. Nášvanec. Kolik to bude candy? Kolik? On mě přežene. Já mám 240. To 240. Ty mě přeženeš. Kolik? 210 vynásilnější. Furt mám víc, ale. Takže tvůj nejsilnější je 200 mám. Noob. Ne, kecám. Drazí, toho Toho nemám. nemáš. Ne, tak musíme čekat u toho lůru. Dobré. No, dobré. Teďka to jen tak. Pokémony. Drauzi nevzal čáru. Ať mi to božá. No, To byla učitelka, teď už jste se dívali. Sednem si tady na schody. tak se... A není to ve stínu, takže to neuvidělo. Dobrý teda. Neumím skákat. Teď ještě trváš lůra. Jak samotný. Pidži! O tu. Ale kolik? 25. No to si ani nemusím brát rozgary. Taky je zase dobrý pohled. Nebo já se podívám. Na ten gym se koní. Co jsem já chtěl? Jo, já jsem se chtěl podívat na nejvyšší level tady Pidgeotto. Nejvyšší 120 hledaj. 120. 50 ještě. Jo, máš. 120 tady. No. Jestli ho můžu... Ne, nemůžu ještě. Tak to je blbý. Já někde nechytím Eeveeho, já ho ještě nemám ani. Ukáž? Jsou přede mnou tam? Někde. Co? Jsou přede mnou tam. Co tam je? Pokémon. Chci si zatočit. Ne, za 5 minut. Tak to je stokrát lepší než to. Bude se ti tady objevit za chvilinku další. Jak tam padají ty vajíčka normálně. Schválně koho to Graras 1600. No a 2000. To je. Z čeho ty jsi mě povedal? Hej, neful se jako na mě. Fuj. Fuj. Už je na otočku. Relia, pojď tam. Tak než tady Pokémony spawnáš. To mě hodně teda neraštvalo, ale potěšilo. Co? Ty jsi mě mrtvej. No, protože někdo na tenhle Jimban utočil. A jo. To šlo vidět. Ale tak teď je nejvíc. 212 u tebe. Cíl. Je ten prostě.
strana. A už bychom mohli. 800, potřebuji ještě jedno. 50. Fuj. Dobře, nechci na krát. Fuj. Dravzáši, on je tam v té zátočině. Ukážu se někde přidal Pokémon. Vidíš? Kolik má aspoň? To si děláš srandu. Nemůže vzít z toho Pokéballu čárt. Může. 2, 3, bude 2, 3. 4. Ještě k tomu jenom 4. Já bych chtěl. Máš málo, tebe nechci. Já si vydělávám těch 50, abych měl toho Pidgeota. Teďka mi spadl mobil. Fuj, dobrý. Teď co tam? Ne, Ty jsi 112 ale. Kolik pojď mi dát aspoň nějakých 200, ne? Ty varo, mě to napotěšilo, že mám další vývoj Polivega. Poliveka. A tam nemáš něco vlastně nebyl. Máš polo. 210. Aha, vlastně to znamená 20. To je tvůj třetí nejsilnější. Evolunu z 50 těch. Idiot! Jdem. Jo! Můžu chodit. Tfuj. Tak Marku, čekej. Tfuj. Dobrý den. Tfuj. A teď to podešli, protože nás chce účastnit.